Dámy a pánové, přeji vám krásný den, jsem Petr Bohuš a zdravím vás s Modrým Jelenem a tentokrát s Jaroslavem Foldinou v Ostravě, poslancem poslanecké sněmovny České republiky. Dobrý večer. Jo, dobrý večer. Jsem rád, že jste zúraznil v Ostravě. To, a k tomu mám srdečný vztah. Ano, srdečný. A prozraďme proč? No, Protože pro... my vás známe z Děčína je, jako je, je. náměstka primátora, že? A takže tam je ta vaše základna, tam bydlíte, žijete. Tam bydlím, žiju, ale ty kořeny, ty začínají tady v Kunčičkách, kdy můj Táta se tady narodil a můj děda byl horníkem na dolu Alexandr a dneska vlastně to vlastně tuším muzeum nějaké tady už tam je to tam je jenom ten ten ta ta konstrukce, takže my jsme z Kunčiček nebo Foldinové, vič, tak těch Foldinů nenajdete v Ústeckém kraji moc, jenom tu naší rodiny, ale tady, tady jich je dost, do těch Foldinů, ne? takže já mám k té Ostravě srdečný vztah, můj otec žil e, na severu Čech, ale furt byl Ostravákem, takže já jsem byl rád, když jsem jel dneska sem, tak jsem fakt měl takový dobrý pocit a, a vlastně jsem si jakoby uvědomoval, kam patřím, já mám kořeny tedy tady. Svý kořeny částečně mám tam, kde jsem se narodil ve stráži pod Ralském, nebo na Českolipsku. No a ty druhý kořeny mám v Srbsku, protože moje máma přišla do České republiky, v roce 45 z lágru z Wiener státu, kde, utekly utekli po bombardování, takže, takže mám jakoby takový balkánský kořeny. A musím se přiznat, že člověk by řekl táta Ostravák nebo Moravák a máma Srbkák je to půl na půl. A ono, ten, ta, ta mentalita toho Balkánu se eh, někdy projevuje trošku, jako by to bylo 70 na 30. Jo? Takže, takže někdy to je, jako, je, to takový víc přes srdce, než přes tu hlavu, protože je, že o, ty emoce, emoce jsou věci, které tady někdy postradáme. Eh, někdy, jich je, někdy jich, je, příliš málo, když se na to podíváme, a na tom Balkáně zase je příliš mnoho. Takže bychom jak vyvážili trošičku, tak bychom to taky potřebovali. I oni by potřebovali trošku víc přemýšlet u těch věcí a my bychom potřebovali víc z toho srdce eh, vkládat do těch rozhodnutí a nejenom tu to přemýšlení. No. Mně to přijde, že dneska už nám možná chybí všechno, že tady nejvíc žijeme ve strachu ty poslední tři roky, ani ne v rozumu. No tak ten, ten strach samozřejmě, lidi, když přemýšlejí nad tím, co se děje a hlavně, co bude zítra, když se dívají na ty prognózy nebo se sami nad těma zamyslejí, tak ten selský rozum dává jasné, jasně znát. No tak e, ma, jsme, stáváme se takovou kolonii, kolonii, Té takzvané vyspělé západní demokracie, nebo možná Spojených států. Budu to říkat velice otevřeně, protože nemá smysl uh, ty věci zakrývat nebo s, s tou obcházet, protože víte, kam ty důsledky jsou pak strašné, když si neříkáme pravdu. Takže, víte, kolonie, to je něco, co se vždycky obětuje. Nikdy neobětujete ten vlastní to ten vlastní stát nebo ty vlastní zájmy, ale obětujete zájmy a nebo, nebo tu kolonii. A já, já se obávám, že se stáváme do jisté míry, Evropa celá se stává kolonii. Kolonii Spojených států, který z této chvíli eh, jak si eh, hledali řešení svých eh, hospodářských krizí, ale i z těch společenských, podívejte se, tak, tak, je, tak, tak dneska je to tak, že v Evropě stoupá inflace, u nás teda obzvlášť, my znehodnocujeme ty výsledky práce svojí ještě víc než obvykle. No a v té Americe klesá inflace, klesá, kles, stoupá na HDP a my jsme víc nervózní a oni jsou víc klidní. Tak já se domnívám, že bychom. A já rozumím tomu, že Spojené státy mají své vlastní zájmy. Jenom mě mrzí, že my vlastně nemáme vlastní zájmy. A no, proč vláda... my nemáme vlastní zájmy? Proč no, ti politici my, se chovají tak, jak my se chovají? Je, máme, ale máme. Re, vybrali jsme si. A teď je, je to otázka té demokracie. Já si myslím, že každý měl právo jít k volbám. Část lidí to využila, část to nevyužila. Takže ti, co to nevyužili, řekli, ti druzí myslí za nás, tak roz... masáž televizní, že jo, tam máme českou televizi, je ne nepodobná té československé televizi. Já si vzpomínám, když jsem byl malý, tak říkali, eh, prase chcípá na červenku televize, na zelenku, což byl generální ředitel <rý> československé televize a člen ústředního výboru komunistické strany eh, Československá tak my sice nemáme zelenku, ale chcípáme na to, že se stáváme lokaj. Ne, česká televize je manipulační prostor, jak zmanipulovat masy a, a, a daří se jí to. Česká televize je, je dobrým nástrojem a vládní politika ji velmi dobře využívá. Tak se domnívám, že prostě je potřeba začít víc se angažovat. Společnost by neměla zůstat sedět ve fotelích a spát, nebo jenom na Facebooku diskutovat, ale začít se zajímat o víc o tu svoji politiku, nejenom ve městě, a to taky ve městě, samozřejmě nám taky chybí komunální politici, ale i o tu celostátní politiku. Proto ta angažovanost občanů, ta je přirozená. A já, já s každou demonstrací, která probíhá, a je ti pořádá Vrábel, nebo ji pořádá Reichl, nebo ji bude pořádat zítra SPD tady v já jsem za každého člověka rád, kdo ji pořádá, a za každého dvojnásobně rád, kdo na tu demonstraci přijde. My musíme dát najevo, že máme zájem o, o svůj život a že chceme změnu. Ano, my tady sedíme spolu vlastně v předvečer zítřejší demonstrace na, v Ostravě na náměstí, v centru, v centru města, na Masarykově náměstí. Jsou ty demonstrace tím klíčem jako k tomu, jak změnit život a dění ve společnosti? Jsou klíčkem. <laughs> klíčem ne, ten klíč hlavní je někde jinde. Ale, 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 i ten klíček je potřeba. Podívejte se, ta angažovanost té společnosti je, je potřeba. Já, já, já znovu říkám, že patří úcta těm všem, kteří se zvednou a jdou na to náměstí říct ten svůj názor a má to smysl. Na druhou stranu, eh, eh, abychom tomu dali ten obsahový smysl, aby došlo k nějaký změně, tak ta se musí provést jenom legální demokratickou cestou. A tou demokratickou cestou máme, máme, v zásadě možnost jít k volbám, ty teď nejsou, tři roky budeme čekat, a nebo tlačit na na, na, na určitý nástroj, který v politice existuje a je brán jako legitimní, a to jsou odbory a generální stávka. Pohrození nebo samotná stávka jako taková. Podívejte se. To jsou legitimní nástroje, které jsou zakodifikované e, v našem právu. Já se domnívám, že jakési akce o blokování budov, a já nechci schazovat e, demonstraci nebo organizátora, nebo kolegu Rajchla, já, já, jsem fakt z, strašně rád, že ty věci pořádá a dělá, velice rád s ním budu kdekoliv vystupovat, měli bychom spolupracovat na těch věcích, ale ta, já bych si velmi dával pozor na to, abychom se nedopustili něčeho, co by druhá strana mohla využít a především zneužít pro to, aby nám šlápla na krk v tom prvopočátku. To znamená něco, co je mimo rámec legality. My jsme možná nějaký náznak teď viděli po té poslední demonstraci v Praze na Václavském náměstí 11. března. Já říkám jenom náznak, protože samozřejmě je to jenom spekulace, nemáme k tomu žádné podklady, můžeme o tom mluvit jenom z vlastního pozorování. A to pozorování bylo tak, takové, že naproti těm několika desítkám tisíc lidí, kteří byli na náměstí a šli potom domů, tak jeden vyvolávač s tlampačem se mu povedlo dotáhnout nějakou stovku lidí před to Národní muzeum, kde měl možná vzniknout nějaký konflikt, nebo neměl, já nevím, ale třeba to jsou ty momenty, kdy na základě toho se pak může říct jako hele, tak vy tady děláte nepořádek, vy tady děláte něco, co by se nemělo, a což se může stát jako třeba i u těch vládních budov, že že někdo začne dělat nějaký, nějaký velký nepořádek a, a pak přijde jako k utužení režimu a k opatřením, čili asi není cesta jako dělat vyrvál, Dělat něco, co prostě, čeho bychom mohli litovat, protože pak by se třeba mohly i ty demonstrace úplně zrušit. Já se domnívám, že je potřeba si dát pozor, aby aby jsme nebyli svědky nějakého dalšího Zivčáka, to znamená agenta, který... agenta Zivčáka z roku 89, který takzvaně zemřel a nezemřel a vyvolal a nevyvolal. Takže já se domnívám, že je potřeba velmi bedlivě sledovat ten legální cíl. Té demonstrace To znamená vzdor, ale v souladu se zákonem. A, a věřte mi, eh, jakýkoliv konfrontace eh, s policií, ze státní mocí, nebo s policisty jako s lidmi, podívejte se, ty policajti to dělají, mají to svoji práci, jejich rodiče, jejich bratři, sourozenci žijí ve stejném prostředí jako my, dělají jenom svoji práci. To znamená žádná agresivita a žádný střet tou, s tou státní mocí a z bezpečností. To je prostě kontraproduktivní. My se musíme dovít do, do, do moc svých práv v nějakých mantinelech, které nám demokracie dává a ona nám dává poměrně e, slušné mantina a jenom je musíme umět využít. To znamená, v této chvíli je to velký tlak na to, aby odborové organizace konaly svoji činnost v souladu s tím, proč jsou zřízený. To znamená, pan Středula by si měl uvědomit, že jde především o práva zaměstnanců a lidí těch dolních deseti milionů, jak říkal někdejší prezident e, e, Miloš Zeman, než nastoupil pan státní prezident Petr Pavel. Že jo? Takže, takže Miloš Zeman říkal, je tady těch dolních 10, 10 milionů. Pojďme říct těm dolním deseti milionům, že mají nástroj, to jsou třeba odbory. My to jako politická strana nemůžeme suplovat. Opravdu nemůžeme suplovat. My se můžeme stát tím nástrojem potom těch odborů nebo, nebo, nebo těch, zastupy, těch, těch, členů těch odborů. Nemusí to být tři napřímo. Ale já, já se nebráním ani spolupráci s odborama a s těma centrálama jako takovýma. Prostě v této chvíli je nutné, aby, aby předáci odborový dali najevo, že to, co se děje, je na úkor jejich, jejich členů. A jedním z, manty, z nástrojů, které právní řád počítá, je generální stávka hrozba, anebo i samotná stávka jako taková. Prostě nemůžeme nechat vládu, která která si tady dělá nějakou svoji politiku a ne politiku České republiky nebo pro Českou republiku. To všichni teda vidíme. To musí dneska už i slepej a hluchej vidět a slyšet, že prostě tohle, co dělá vláda Petra Fiali, vláda pěti koalice, není politika pro Českou republiku, ale je to pro někoho úplně jiného. Hmm. Na úkor České republiky. Když to zrekapitulujeme, takže na demonstrace chodit, ano, ale chovat se... V rámci zákona, čili ne Francie, ne Paříž, ne bytky na ulici a podobně. Tam je jiná tradice, tam my nejsme před Bastilou, my stojíme na, na Malostranském náměstí, my stojíme na Václaváku, na Letný, my nejsme před Bastilou. Tam je jiná tradice a jiný vztah k tomu, taky ty policajti je tam řežou jako, jako, jako koně. E, to je otázka. My nechceme, aby jsme se řezali v ulicích, my chceme politickou změnu. Angažovanost občana, to znamená, vyzvěme občany, aby šli k volbám, vyzvěme předáky odborově, aby činili, co činit mají v souladu se zákonem. Pojďme do toho, pojďme si říct, že bude generální stávka. Přestaňme v Praze, aby je přestano jezdit metro. Přestaňme, udělejme v Praze, aby netekla teplá voda za tři dny po, po, pro, po protestech, protože když nepřestane ty v Praze teplá voda, máme se probudějí i ty, po ty studených se probudějí i ty, co se jim nechce. Protože Praha je klíčová zel, samozřejmě a ten, ta, ta nálada v té Praze m, není srovna stejná jako dneska má nálada, kde se mějí tady v Ostravě nebo na ústu, v Ústeckém kraji. On ten život vypadá trošku jinak hmm. na Václaváku a trošku jinak vypadá v Předlicích a nebo přes, trošku jinak je to v Porubě. To, to nepochybně. E, ale jak to udělat? Tak řekli jsme si tedy, že ty demonstrace budeme si dávat pozor na případné i nějaké provokatéry, budeme to je jednoznačně. se chovat slušně. Ale demonstrovat ano, to 100%, kdekoliv, kdykoliv, jakkoliv. Ano a zřetelně, zřetelně srozumitelně, srozumitelně, co vlastně ne. chceme. Musíme přesně formulovat, co vlastně chceme. Co chceme? Chceme demisi vlády, která neplní co slíbila, to znamená, porušuje vlastní programové prohlášení, přepisuje, si, přepisuje ho. si ho, vytváří podmínky pro to, aby v naší zemi, na úkor naší země, se eh, řešily situace jiných zemí. To znamená, jestli, jestli má někdo eh, chuť obsazovat, obsazovat nějaké trhy ekonomicky. Tak, tak, proč na úkor nás? Jako my s tím nemáme nic společného. My chceme slušně žít, chceme e, mít dobré vztahy jak na východ, tak na západ. Já nejsem proti Ruskej, já nejsem proti americké, já jsem pro české. A pro nás je nejlepší, když je, když je mír. Já se domnívám, že žádná válka nepřinesla žádné řešení. Všichni to víme, že nepřinesla vždycky žádné řešení e, té situace. A když, tak je to na úkor toho obyčejného národa. Já se, z takové jedno srbské přísloví říká: eh, eh, politici, eh, politici eh, dají eh, lidem eh, munici, zbraně, bohatí dají jídlo, chudí dají své děti a je válka. A po válce je to tak, že politici zruští, si vezmou ty zbraně, Bohatí si vezmou peníze za jídlo a chudí lidé, obyčejní lidé, jsou po hrobech svých dětí. Já bych tohle nechtěl zažít. Já se domnívám, že mír je jediné řešení pro Evropu. My nejsme tady majiteli nadnárodních společností, které vyrábějí zbraně a prodávají energie. My jsme společnost, která tady ve střední Evropě žije stovky let, a chceme tady žít v míru a chceme žít v prosperitě, která této zemi náleží. Ta, tady je přeci lidi, kteří jsou pracovití. Tady přeci my jsme nezačali z nuly s holým zadkem, jak se říká. My jsme, my jsme ten svůj holej zadek, který oni na nás teďko, kte, to je důsledek té politiky, no ten holej zadek máme, protože máme takovýhle vlády, jako je vláda Petra Fialy. Protože jsme měli vlády, které rozkradly národní majetek formou kuponové privatizace. Vy si tady v Ostravě dobře víte, co udělal Bakala s vašima bytama. My přeci dobře víme, když se podíváme, jak skončily Vítkovice, OKD, jak skončily eh, fabriky tady, tady na Ostravsku. Já v severních Čechách to vím taky dobře. Pojďme se vrátit. Já, já jsem teď viděl takový vtip na Facebooku, že se bude měnit ten čas a že bychom se měli posunout ručičky těch hodinek na rok 89 před listopad a začít znovu. Kdyby to šlo, tak určitě bychom věděli, komu zatnout tipec po tom, co se stalo a co nedělat. Ale bohužel to se nedá, tak pojďme začít od toho zítřka, protože včerejšek už nevyruší, nezrušíme nebo nevyřešíme. My ho ani nevyhrajeme, ani ho neprohrajeme, je takový, jaký byl. Ale zítřek, jestli se nezvedneme, tak ho prohrajeme. Prohrajou ho naše děti a děti našich dětí. Já se domnívám, že tohle z nás nikdo nemůže chtít, aby z nás vznikla nějaká kolonie, kdy nám budou nějaký fialové a podobní e, kázat, co smíme a nesmíme, co si smíme a nesmíme myslet, kdy nám budou hlozit nějakýma policejníma akcemi, kdy se budeme bát, e, říct svůj názor, abychom nebyli vo, označeni jako dezoláti. To je tak absurdní to, co se tady děje, že, že lidé bezmorálních profilů označují tu veřejnost, která má tu morálku, že jde na ulici vyjádřit svůj názor, tak je označují za dezoláty. To je odporné. Hmm. Čili. Kromě těch demonstrací, co je takový vlastně symbol toho nesouhlasu, je, je tou cestou k tomu, aby vláda buď změnila svoji politiku nebo odstoupila, tak je to ta stávka. No je ale věcí, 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 věcí stávka ale další jsou ty volby. Jo. Volte ty politické strany, které odpovídají no tomu ale, vašemu Ale prohledu, ty na, jsou za tři roky, čili no ty teď, jsou teď asi stávka roky. nebo stávky. Teď, teď je to stávka nebo, nebo minimálně eh, hrozba tou stávkou, aby ta vláda zašla vyjednávat. Ale jak tu stávku udělat, když. Já se omlouvám, ale třeba pan Středula nevypadá zrovna jako odborářský bojovník, ale spíš jako majitel módního salonu a nemyslím tím nic zlého. Ale já tak jako, dobře, jo, Josef Středula vypadá jako ten odborář ve skřiváncích na jak vyskočí z toho auta, sundá si klobouk, nasadí si rádiovku, ale to, e, ale není to jenom o Josefu Středulovi, tam jsou, tam je řada odborářů, kteří rozumí ekonomice, umějí uměj, uměj se orientovat v tom, co je legálně a co, je ne, co, co lze, jak si e, použít v, v, v tomhle procesu. Odbory by se měly a odboráři zamyslet nad tím, je-li je tohle dobrá cesta a jestli není potřeba najít nějakého nového Richarda Falbra, a jo, který povede, je na, na, na náměstí a který je schopen vylízt na tribunu a oslovit 500 tisíc lidí, kteří tam přijdou. Protože jestli si myslíme, že nás při 70 nebo 20 tisících oni vyslyší. To, to jako dívají se na televizi, určitě eh, to zaznamenají, ale mávnou rukou, protože eh, prosím vás, obsazovat budovy nebo, nebo něco ničit. Ta, na to jsou trestné, na to jsou paragrafy, k tomu je ta policie a tam bychom se opravdu mohli dostat na cestě, že už tady žádná eh, jakoby demonstrace nebude. To je potřeba postupovat tak, jak my Češi to umíme, prostě radikálně, ale v souladu s tím, co je, co je normou ve, stanovenou bezpečností, to znamená v souladu se zákonem? A já jsem přesvědčen, že při angažovanosti společnosti i ty normy, které teď nám se nabízí, jsou dostačující. My je jenom neumíme využít. Hm. Musíme se zvednout. Je tady někdo takový sjednotitel, ať už mezi odboráři nebo mezi těmi menšími politickými stranami? Ale podívejte, já, já, já velice kvituju eh, Tomě Okamuru, jak mluví, bojoval, 6 hodin hovořil, já velice kvituju pana Reichla, jak umí eh, formulovat své myšlenky na těch demonstracích, umí ty, já kvituju eh, ty další, kteří tady organizovali a vystupovali na těch podích. Já se domnívám, že je potřeba najít ten modus vivendi sjednocení společnosti té společnosti, která má stejný pohled na tu, na tu věc, stejný pohled na řešení, stejný pohled, že Česko je na prvním místě moje země a potom jsou všechny ty další problémy. Já se domnívám, že bychom e, určitě některýho z nich našli nebo minimálně takovéto výzvy je musí přinutit, aby... I oni sami nad tím začali přemýšlet, že na tom jednom pódiu vystoupí i, i jak ten pan Reichl, tak ten Tomio Kamura a všichni další, a že jsou schopni. Jestliže pět, pěti koalice dokázala vytvořit nějakou pěti koalici, aby nám, aby nám znesnadnila život, aby reprezentovala zájmy e, nějakých nadnárodních korporací, globálního kapitálu, no tak my bychom měli umět vytvořit koalici nebo společenství lidí, kteří bojují za za národní zájmy a zájmy obyčejných lidí, těch dolních deseti milionů, jak říkal někdejší prezident a jak dnešní státní prezident pan, pan Petr Pavel v této chvíli zatím ještě není schopen akceptovat, protože on říká, já možná dám, já to podepíšu, ten zákon moc se mi nelíbí, ale podepíšu a pak ho dám k soudu. Tomu moc nerozumím, je takový alibismus, ale třeba mě překvapí, já každému člověku Dávám šanci, takže třeba mě pan Petr Pavel překvapí a třeba ten zákon, jako opravdu ten stá, soud, souta, ten Pavel, pan Pavel Rychlecký třeba, třeba ho schodí, ale, ale budu rád, když budu překvapen. Hmm. zatím to nevypadá, že by tady byl někdo takový sjednotitel, kdo by chtěl dát dohromady všechny ty skupiny. <laughs> Já to, já takhle, já když s těma lidma mluvím, s Tomiem Mokamorou, vnímám to, co říká kolega Reichel, tak já si myslím, že když my, vy, vy a já, Všichni na ně budeme tlačit a budeme jim říkat, hele, my nechceme, abyste šli jeden proti druhému. A já jsem třeba ještě zapomněl na, na Hnutí Ano, na, na, na Andreje Babiše. Já nejsem a všechny tam, ty malé politické strany, aby, ty, kterých ty, bylo ty, milion voličů, vlastně, které se A ty další do malé politické směmovny. strany. My přeci jsme schopni najít nějaký modus. Nemůžeme být tak tupí, abychom se nechali rozdělit, jak ty eh, pruty svatoplukovi, prostě víme, že ten jeden zlomíte a že ty tři už ne prostě. To je přesně to je to, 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 český, to český přísloví nebo pořekadlo, my ho máme vžitý, jenom prostě s, s, uberme z toho egoismu někdy, vlastního někdy, ten, ten, ten egoismus nepřináší Euh, nic, moc tak dobrýho, má to jenom určitý, určitou míru toho, toho pozitivního a pak už je to někdy za, za, za hranou. Pojďme, je, nutí nás ty okolnosti. Ta veřejnost to potřebuje, ta republika to potřebuje a k, kdo jiný už by to neměl udělat, než ten Okamura nebo ten Reichel a, a ty další. Prostě kdo jiný už je těma lídrama. Já, já tady zatím moc lidí dalších nevidím, já je všechny prosím a a, a žádám, nejenom prosím, ale já je důsledně žádám, protože já mám pět dětí a mám tři vnuky nebo vnu, vnučku a, a dva vnuky. Já prostě jsem přesvědčený, že když to neuděláme, tak nás tady zašlapou do země. Obrazně řečeno zašlapou do země budeme prostě rozvojovou zemí. Evropa klesá, její úroveň evropský, HDP celkově a politický váhy Evropy klesá, hl, výrazně klesá, není bipolární svět, ale je tripolární, je vicepolární. Čína, do toho uh, uh, Spojený státy, Rusko, Indie, Pakistán, uh, Bra Brazílie, všechny tyhle ty země mají všechny své zájmy. A kde jsou zájmy ty Evropy? Když přeci ta Komise Evropská vůbec nehájí evropský zájmy. Žádný e, e, emisní povolenky, že je to nesmysl, jaký, jaký emisní povolenky. To je jenom daň, z který e, žijou důchodové fondy jednotlivých globálních hráčů, těch států. Kašleteme ji na ní, kašleme na Lipskou burzu. Co nám přináší Lipská burza, krom toho, že nám šestkrát zdraží naši, naši energii. Pojďme se vrátit, pojďme s tím Orbánem se Dohodnout a tlačme Evropu, ať se vrátí k Evropě suverénních států, k Evropě před Lisabonskou úmluvu. Ano, spolupráce je potřeba. A nebo z té Evropy vystoupíme. Nebo s ní vystoupíme. Ale já jsem pro tu spolupráci. Já se domnívám, že. EHS fungovala, dokázala pozvednout evropské hospodářství po druhé světové válce. Já se domnívám, že návrat k tým myšlenkám evropský a ne ty politické spolupráce, nějaký LBGD, IQ, komunity, zákazy, příkazy, neustálý embarga, zákazy sportu, to já vám na ně kašlu. K ničemu to nepotřebujeme, to nepřináší vůbec nic dobrýho. Evropa chce ekonomickou, hospodářskou spolupráci a je rozdílnost pojetí vnímání demokracie v Itálii, v Německu, v Čechách, na Ukrajině, v Rusku. Ale v zásadě jsme všichni lidé a žijeme v Evropě. My se vzájemně potřebujeme. A když budeme ekonomicky spolupracovat, budeme silní. Nebo nás ten okolní svět v úvozovkách sežere. Sežere nás Čína, sežere nás Latinská Amerika, Afrika, která se začne jaksi zvedat, protože jsou tam nerostné bohatství, ale Evropa zaostává. Evropa zaostává, když se podíváme na, na, na ty čísla, která jsou ekonomického charakteru, ale i ty čísla, která ukazují, kolik vynálezů nových a jak je to na, v přepočtu na hlavu. Evropa hluboce padá a stává se kolonií. Politicky jsme se propadli hluboce, protože my, ta liberální politika, podívejte se, lidi, který, kteří si pamatují spolu se mnou, určitě nám říkali, když nám bylo 15-20, že žijeme v lidové demokracii. No tak. Co to bylo? Tak byla to trošku demokracie a trošku přezdržku. Jako, Takže to byla ta lidová demokracie. Dneska žijeme v takzvané liberální demokracii a ono je to docela přezdržku a ještě to pojmenuje tím, že jsem tě nedal přezdržku, ale pohladil jsem tě. To je taková ta lež, podívejte se na ně. To je jakoby eh, ta lež a nenávist, jak si říkali to Havlovský heslo a ono to bylo úplně obráceně. Eh, liberální demokracie, to slovo liberální říká, že dovoluje spoustu myšlení. No ne, oni vám zakáží abyste mysleli jinak, než oni si myslí. Ten neomarxismus, který se promítá do té dnešní, do té dnešní takzvané západní Evropy, do té nejlepší Evropy, to ale vlastně byli tvrdě jenom oni, jestli jsou ta nejlepší Evropa. My jsme hnali bolševika na východ a on se k nám vrací ze západu, jako když tu v země kouli v oběh. Podívejte se, to je neomarxismus, to, co oni do nás tlačejí, tady, abychom uznávali, my se biologicky jsou jen dvě pohlaví, všichni to víme. Všichni to víme a pak je nějaká odchylka od toho, která může být třeba, někoby a my ji respektujeme, ale žádný, aby mi někdo řekl, že podívejte se, pro muže jsou pro muže jsou uh, urologové, pro ženy gynekologové a ten další tam je už otázka toho psychiatra, aby to řešil nějakým způsobem. Ale já jsem bez, bez, bez pohlavního člověka neviděl, neuvidím ho nikdy, protože to neexistuje. A přesto ta Evropa vypráví takovýhle z, e, hámotiny že, že něco. Prostě pojďme se zabývat tím, abychom měli levné dodávky energie, abychom měli levný plyn, levnou elektriku, abychom měli volný pohyb e, e, t, pracovní síly, abychom měli volný pohyb zboží, ale vykašleme se na tu politiku. Nechme lidi žít tak, jak žili. Oni přeci my respektujeme osobní právo každého člověka. Ať je jakýkoli náboženskýho nebo, nebo sexuálního, jenom to necpěme do práva, do, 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 do veřejného prostranství. Je to intimní věcí každého člověka. Hmm. Pro mě z toho povídání vyplývá tedy, jako pro obyčejné lidi, vzkaz pro diváky na závěr, že máme se pokoušet v rámci svých možností, samozřejmě každý je nemá stejné, abychom ty naše představitelé politiky zástupce různých i malých stran hnutí a odboráře tlačili k tomu, aby se sjednotili, pokud chceme změnit něco v naší zemi. To je podstatný. Jo, se, je to podstatný, jako ty, plu, ty pruty svatoplukové. Prostě když se nespojíme, tak oni se nám vychechtají, nechají, budou vyprávět líbivé řeči, pustí si přes čete jedna e, nějaký nesmysly, která nám bude vysvětlovat nějaký ten jejich politolog, ekonom, jak, jak je to dobře, že, nám, že, nám, že, že máme v bytě místo 20 stupňů, tak máme jenom 14, ale je to super politický gesto, určitě jsme, je to nesmysl, je to blábol, aby nám e, starý lidi e, mrzli v domovech důchodců, aby, aby babička n, polovinu, dvě třetiny důchodu dávala na energii, aby jí nezbývalo na, na, na ovoce, když celý život pracovala. My tady žijeme z toho, co ty lidi před náma udělali. A oni teď chtějí říct, že jim nebudou valorizovat důchodu. A proč, a proč nezastavili valorizaci církevních restitucí? To o tom se tady v této zemi mlčí. To je veřejný tajemství. Není to veřejný tajemství tajemství. Církev má doložku valorizační, to znamená stát jim zaplatí za, za valorizaci toho majetku a teď jim dává o to víc peněz. A důchod na důchody není. Furt na něco není. Není na důchody, ale já jsem neslyšel, že by nebylo na církevní valorizaci. Já jsem neslyšel, že by nebylo na zbraně. Na co potřebujeme F-35-ky, paní ministrině? Já se chápu, že se vzlídla v letadýlkách, ať si koupí Revel, revel ty plastový ty tady staví si je doma, ale ať nás netlačí do žádného konfliktu. My nepotřebujeme s nikým bojovat. My už jsme si to zažili. V této zemi jsme to zažili za Švejka, zažili to oni za druhé světové války. My žádný tygry nepotřebujeme, žádný e, váleční tygry. My potřebujeme mír, my potřebujeme prosperitu a utrácet peníze, které jsou v našem hospodářství za naše zemi. Lidi akorát řeknou, že... Nemají ty páky na to, aby tlačili třeba ty politické představitele nebo odboráře k tomu, aby se sjednotili? Mají páku. Mají to, že třeba na tu demonstraci přijdou a to, že to budou skandovat, je jasný signál. Tak je nevolte příště, když se nesjednotí. Pak pořekněte, to řekněte, že budete volit někoho jiného, když se nesjednotí. A oni se, na, oni se proberou, kluci a holky. Protože to je nutný, ne pro ně, ale pro naši zemi a pro nás všechny je to nutný. Ve skutečnosti, když si to přeložíme, je to nutné i ka, pro každého jednotlivce z těch podí. Jestliže se nespojíme, tak prostě v tom parlamentu nebudeme. Nebudeme moc ovlivnit chod věcí veřejných legální cestou. Nelegální cesta neexistuje. Jaký slova o defenestraci, prosím vás, je to krásný, ale je to nesmysl. Je to nesmysl. Nikdy to, nikdy to nebude fungovat, je to za rámec, to nikdy nechceme zažít. ty občanské války nikdy nepřinesly nic, nic dobrého. 19. století už dávno skončilo, už je 21. století. Už se ty věci musí řešit jiným způsobem a Musíme se zbudit. Já jsem přesvědčený, že ten národ, když vyjde do ulic, když bude chtít po těch politicích, aby udělali tento krok, aby našli to, to modus vivendi, to znamená, že, že najdou nějakou tu formu té spolupráce do těch parlamentních voleb, a já chápu, že to je tři a půl roku nebo dva a půl roku vlastně. Já teď, abych to řekl správně, to číslo. No je to skoro tři Před, roky. Předloní, předloní je, to, je to na podzim. Je to skoro tři roky, že jo. Takže my tolik času zase nemáme. Pojďme je tlačit všechny, aby se spojili a aby porazili vládu Petra Fialy, která není vládou České republiky, ale je vládou někoho, koho my neznáme. A bohužel asi nepoznáme. Ale oni byli zvoleni. Občany České republiky a dovnímám se, že i většina, co je volila, jsou dneska zklamaní, zklamaní lidé. Protože já, já znám lidi z Občanské demokratické strany, já znám i voliče občanské demokratické strany. Já se nejsem přesvědčený o tom, že to, co dnešní fialová vláda dělá, je politika konzervativní pravicové politické strany a že reprezentuje zájmy pravicových a konzervativních lidí. Ten liberalismus a ten neomarxismus, ten se tam hluboce promítá. O nějaký TOP 09 mluvit nebudu, to je politická strana, která se vleze do jednoho vejtahu a ještě s tou vykulenou předsedkyní, co teď je na tom Tajvanu, tak ty už se potrestali sami sebou, že jo, tam, tam já si ne nedomnívám, ne nemyslím, že ten T-Mobile udělal dobře, no ale budiš. To už je, to je, to je, to je věc jiná. Starostové by se měli stát starosty a nedělat uh, politiku tak, jak ji dělají. Oni tam stejně žádní starostové v zásadě nejsou až na pár výjimek. Že, a de, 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 já si myslím, že ta jejich politika nebo ta jejich, uh, ta jejich uh, role je v tom uh, značně znevýhodněná, protože oni musí svým občanům ve městech a v obcích vysvětlovat uh, ty šílené rozhodnutí, které snižují kvalitu života důchodců, lidí s postižením, ale i té veřejnosti z těch dolních 10 milionů. To znamená, ne každý bere 60 a více tisíc, ne každý bere jako, jako někteří 100 tisíc prostě ty lidi musí počítat se svýma 25, 30 tisícema korun a živí doma děti, mají dvě děti na, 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 základní škole nebo na střední škole a to se mají co vohánět. A takový keci o tom, že, že, porazíme někoho tím, že, nebudeme, že nám umrznou nohy, to jsou bláboli. Kašleme na ně, pojďme do toho spolu a za Českou republiku. Děkuji za povídání. Díky moc. Dámy a pánové, Naším hostem byl pan Jaroslav Foldina. Já jsem Petr Bohuš a těším se opět příště s Modrým Jelenem. Mějte se hezky.